Takže ahojte lidi, v tomhle videu uvidíte, jak hraju Skate Obby. Bude to mít víc partu, protože tady je jako hodně levelů a já to možná ani nedokončím, no spíš určitě to nedokončím. No, tak můžeme se na to vrhnout, to snad to nebude těžký. Já jsem tohle teda jako už natáčela, já jsem byla asi na 38. levelu, nebo já teď nevím na jakém. A já jsem to chtěla jakože dát takhle jako na YouTube, ale mě to tam napsalo, že tohle video musí mít nejvíc 15 minut a to moje video mělo 20 minut, takže musím se to hlídat. A nějaký tunel. Tohle kdybych měla dělat v realitě, tohle to všechno, no tak bych nedala ani tenhle tutoriál, nebo co to je. Tohle je jednoduchý. Ne, už jsem spadla. Jo, dobrý. Tak už jsme v easy. Kolik tady je? 2, 4, 6, 12. OK. Tak to už jsem hrála, takže to je modrá. To si pamatuju. Snad to nebude už, jako fakt, snad to nebude už tak moc těžký, protože už jsem to hrála, jak jsem říkala. Ne. OK. Nemám žádná, když padal. To je hrozný. Tady jsem měla potíže. Takže tady musíme pěkně opatrně. A tady to zvládnu. No, máme to už. A to je tak tohle. To mi poradil týpek. Sakra. Teď se zastavíme. Pojedeme. Zatáčíme asi 3 minutky. Tak dobrý. Tady mám papouška, to mě hrozně tak otravuje. Pěkně. Ach jo. Ježiš, tam už je médium. Já nechci médium. Dobře. Tak jedem. Ne. Zkusíme předběhnout tam toho týpka, dáme si takový závody. Zkusíme předběhnout. To bylo velice jednoduchý. Tak tohohle týpka. Dobře, rychle, já teď nechci zemřít. Ne. No fakt. Týpku. Tady už je i tam tenhle. A teď jako co mám teď dělat, když to nejde, tak. Ale už. Mě to štve už teď jako. To je celkem dobré. Tady nezemři, se tady zemři. Dobrý, máme to, jsme přeběhli oba. Nice.
Ne? Ale proč to nejde jakože, aby jsem mohla... No, dobrý, jsem tam. Ježiš, ne, to je tohle. Nestůj. Jako fakt, co to takové? Kdo na to jde? Počkej, co jsem to dala? Co je tady? Jo, to je to. Ne. Dobrý, mám to. To už jsme na hard. To fakt. Okay, natáčíme 6 minut. Dobrý. Tak to se asi dostaneme jakože ideál, než jsem se dostala. Jo, to je tohle. Teď jsem měla taky problém, já jsem nevěděla, jak to mám udělat, ale prostě jsem byla tak blbá. Já jsem prostě nic neměla dělat. Prostě to jenom nechat. Jak se to tam dojede? No to jede. Odstůj! Ne! Fakt. Já už chci jít, jinak to skipnu. No stůj! Dobrý. Nice. Jo, aha. Aha. Wow. To tady to je hodně rychlý. Tak tady jsme úplně rozjetý. Ne, já jsem chtěla být. Co to je? Tak, co? Děláte srandu, ne? Stůj, ale. Co to je? To nedávám. Stůj, ale. Tak a tady normálně, no. Dobrý. Teď nevím vůbec, jak jsem to dala. Já to nedávám už. Co je tohle? To modrý. To je jako... Si já to srandu, no? Jo, to nedávám. Dělej. Jinak to normálně skipnu. OK, tohle mi nejde. Takže jdeme o jedno dál, protože já už jsem tady vlastně jako byla, takže to... Ne, tohle je taky těžký, tady jsou taky vyjádřeny. Proč to teď najednou nebylo těžký? OK. Co to je? Au. No tak to není možné už. Jo, aha. Neřekli, že na to můžeme vlézt, já jsem myslela, že to zabíjí. Jo, aha. Takže musíme teď trošku pomoct. Jo, aha, jsem se tady zasekla. Super. Aspoň trošku jsem se někam dostala. Dělej, a teď tam. No, dobrý. Ježiš. Jeď. Pojďte. Ale už.
Kamo, proč mi to teď nejde? A je, dělej. Fotorická. Já to nechápu asi. Teď se nic nedotklo, hej. Co je tady? Yes. Ne. Teď jsme tady, co mi nešlo. No to nedá. Tohle je nejhroznější. Tohle mi prostě nejde. Stůj! Ne! Děláte srandu! Papouchu, nech mě! Vypal! Víš na sůl? Okay. Tak budeme muset trošku opatrně. Já možná vím, co zkusím, ale zase nevíde. No to určitě nevíde. Stůj! Ne, prosím! To nedávám. Dělej. No a tam... Ne, jsi srádou. Proč to vždycky nejde? Dělej. To je hrozný. No tohle možná ani nedokončím. Proč nemůžu na to tmavě modrý? To prostě nejde, hej. Musíme jump na to žluté. Máme už jenom pár minutek, asi 2. Takže máme úplně čas. Bo víte co, já vám to teď skipnu a až dodělám tohleto, tak zase se ozvu. Takže už to mám dokončený, já ani nevím, jak jsem to sakra udělala. A co tady? Víš, co to je? Super, no. OK, nevím, co to je, ale... Jo, aha, to je dobrý. OK, neříkej, že tohle je celý tohleto. Fakt, no zkusíme, nebo víte co? Tohle to si nechápe, když tak na další díl. A já se teda s vámi teď jdu rozloučit. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr. A zatím ahoj.